neříkejte, já moc dobře vím, co vy esenbáci jste za ptáky. V 68... Nechte se, paní, nechte si to, jo? A co bych si nechávala? Já vám řeknu něco, co si za klobouk nedáte. Když je vás někde potřeba, tak nejste k nalezení. Podívejte se. Vy jste stropila výtržnost v krámě. Málem jste se poprala s prodavačkou. A vy byste se neprali, kdybyste přišel do krámu a oni už neměli v 10 tedy ani mizerný mlíko. Postarejte se o to, aby bylo na krámech nějaký zboží a my se nebudeme prát. To snad není naše starost, paní, ne? Jo, a co je tady vaše starost? Tohle. Když na vás zavolali příslušníka, aby vás zjistil, tak jste se mu prokázal tímhle salátem. Snad občankou, ne? Ne, salátem povídám, paní. Protože tohle to už dávno žádný občanský průkaz není. No, vidíte. No, my vás za ten randál v krámě ani nezavřeme, ani vás nebudeme dát po soudech. Necháte si jenom vystavit nový občanský průkaz. Ani mě nenapadne. Mně tahle občanka stačí. Tohle mě ne. Já vám ji totiž zabavuju. Jo, tak já si ji tady zabavuju naspátek. Která, pozříšte. Ženská, co vy si dovolujete? Služba! Co? Vy si na mě voláte posilu? No ale kde pak? Chtěl jsem vás jenom před vaším odchodem upozornit na to, že na tenhle hadr, který mu vy říkáte občanský průkaz, že vám na to dneska už nikdo nic nedá. Jo, no jestli máte spořitelní knížku na jméno, nebo berete penzi, tak máte utrum. No, odpusťte. Tak mě můžete ten novej občanský průkaz vystavit. Ale já vám nic vystavovat nemůžu. Jak to? Napřed si musíte vyplnit tenhle formulář. Dvojmo, úhulkovým písmem a řádně podat. Podatelně. Jo. No, přijďte se zeptat. Za týden. Uvidíme. Můžete jít. Byrokrate. No dobře, dobře. No vidíš to. No máš to, babo. To jsou lidi. Další. Dobrý den. Dobrý den. No tak zkuste. No co máte? No? Tak mluvte, nemám čas. Kde jsi byl tak dlouho? Lec kde. Kde bylo třeba. A ty? No, jak vidíš. Žiju. A baví tě to? No tak... Je tady aspoň klid. To jsem viděl. No, to je běžná lapálie, na to jsem si už zvyk. Posloužím si svoje a mám volno, no. Žádný nedráky, napětí, odpovědnost. No, aspoň brudý živ. A trošku toho neklidu bys nekoupil? Pro změnu. Co bys říkal tomuhle? Co je to? Hájický případ letošního února. Aha. A něco jsem o tom čet. Ošklivý mord. Ano, dva mrtví, jeden vážně zraněný. Ubitá ohořelá žena ve vypáleném rodinném domku. Břitvou podřezaný, utopený manžel ve studni. Pološílený mladík. Jejich syn, kterému se jako zázrakem z té studny podařilo vylézt. Hrůza. Kdo to vyšetřoval? Stejskal. No tak to je v pořádku. Stejskal je dobrý, zkušený kriminalista. Sám se mu učil. S tím se nechlub. Tohle totiž dokonale zasklil. Po dvou měsících vyšetřování dospěl k závěru. Pachatel neznám.
No to s tím asi opravdu nejde hnout. Proč si to přines mě? Abys ten pomník zboural. Ale já nejsem už u kriminálky. Mají tam schopnější lidi. A já jim do toho fušovat nebudu. Ani když tě o to já osobně požádám. No proč ty? Hájický případ je přece vysloveně kriminální záležitost, ne? Byla to kriminální záležitost. Byla. Až do dnešního vydání tohoto významného týdení. A je, co pak píšou? Že ten zavražděný byl šoférem Jana Masaryka. To je samozřejmě nesmysl. A že ho asi zavraždili agenti státní bezpečnosti, aby se zbavili nepohodlného svědka, protože sebevražda bývalého ministra zahraničí se jim stále ještě zdá nevysvětlená. Už zas. Co pak tomu nebude nikdy konec? To je přece něco... To je tak něco hloupého, že to nestojí ani za odplivnutí. Jenomže tím tu fámu nezlikvidujem. A tahle země už jednou potřebuje klid. My musíme najít pravého pachatele, Honzo, usvědčit ho. To je jediná politicky správná cesta. Získal jsem souhlas těch šéfů, aby tě na to uvolnili. To je všechno, co ti k tomu můžu dát. Zatím. Jinak se budeš muset spolehnout jen na svoji zkušenost a na svůj rozum. Já tě potřebuju, Honzo, proto jsem tady. Půjdeš do toho. Kdo napsal ten článek? Daneš. Ten básník. Ona manka pořád po něm chtěla koupelnu z tuzexových obkládaček. Tak on jí to udělal ze starý králíkárny. Jenomže střecha byla nějaká mizerná, takže když pršelo a manka se koupala, on chudák nikdy nevěděl, z který strany to cáká, že? Jsi to pohry, jo? Jo, a četli jste tohle? Zas o nás píšou. Dej s tím pokoj, sakra. Prosím vás, půjčil byste mi ty noviny? Ne. Kabak. Taky jedete k nám do vsi? K vám. Jak mám poznat, odkud jste? No, Zájíc přece. A? Vy jste všichni z té obce? No jo. Tenhle ten autobus dál nejede. Tak to asi tam vystoupím taky. A 100 jarních kilometrů, že jo? No. To já bych vám poradil lepší túru. Například? 100 jarních pív na jedno posezení. No. To už by byl chorecký rekord. Vy jste to dokázal. Já ne, ale tadyhle koštíř, když stavěl mance verandu. Tak ty nepřestaneš tu potichoušku. Tak, konec randy, panstvo. Vystupovat. A nezapomeňte se zastavit u nás v hospodě. Máme tam šikovnou šenkýřku. Až ji uvidíte, určitě vyměníte 100 jarních kilometrů za 100 jarních pív. Je to zdravější a nejsou potom křečový žíly. Myslíte? Určitě, zeptejte se koštíře. Dej už pokoj. No jo, to bych teda zrovna potřeboval. 60, 70, prosím vás, kde bych tady našel předsedu MNV? No vždyť jste s ním jel. Hele, tady ten, to je on. Děkuju. Dobrý den, co tu předseda? Dobrý den, co chcete? Ale jedu k vám z Prahy. No tak rekreační chalupě na prodej nemáme a stav pochát nepovoluje. Já jsem major Zeman. Odkud, z jaké složky? Ze Žižkovského obvodního oddělení VB. Tak dobré. Kouknem se na to v radě. Nějakou parcelu možná se ženou, kde byste jí chtěl? Dobré, dobré. Počkejte, vy mi asi nerozumíte. Já stavět nechci. Co teda chcete? Já jsem... Přijel jsem se znovu podívat na případ Brunových. Cože? Už zase? Vy? To tady byli jinší forti, celá pražská kriminálka i se svýma šéfama. Přední kriminalisti, kapacity a víte, co našli pendre. No já vím, ale přesto, je to jste... uzavřený. Tak co vy ze Žižkovského rajonu budete do toho ještě vrtat? Naše vesnice už má dost toho bordu. Dost! Dobrý den. Dobrý. Tak jste se přece jenom rozhodl. Pro co?
No pro co? Pro těch 100 jarních piv. Prozatím si dám jenom jedno, než zase pojedu s váma zpátky domů. Paní Hostinská, buďte tak hodná. Můžu na chvilku? A samo, jen se klidně posaďte. Děkuju. Co byste byl u malenku? No já vám řeknu to jarní počasí. A vidíte, já si vždycky jako kluk myslel, že jaro začíná už od března. A ono zatím kolikrát ještě ani v dubnu nevystrčí hlavu z díry. No, jak nám praví stará pranostika. Duben, ještě tam budem. Vy jste úředník, co? Proč myslíte? No, že nosíte tohleto. Neděláte náhodou na magistrátu? Člověče, vy máte přímo detektivní talent. No. Jak jste to poznal? Ale no tak to víte, to je čuch na to, jak jste vlez do autobusu. Tak jsem si řekl, hele, ten vypadá jako pravej inteligent, že jo? Co? Prosím vás, paní, kde bych tady našel nocleh? Co tady budete dělat? Ale Silvienko, pán si chce jen trošku odáchnout. V Praze je to teď zbláznění, každý den nový nervák, v novinách, v rádiu, v televizi, na ulicích. Schání asi chalupu. Byl za předsedou, že jo? Jo. Na jak dlouho? No, tak na 2, na 3 dny. Nahoře v podkroví je volná cimra. Musela bych vám tam ale napřed za místa povlíct. Ale teď nemám čas. No to nevadí, já počkám. Mezitím si něco zařídím. Prosím vás, kde by tady našel pomocníka VB? Jo, tak soudruhu, vyhledáte místního VBáčka. No tak, to teda máte štígro. Jak to? Protože tamhle sedí. Platím. To máme 2 rumy, 1 pivo, 10,50. Vy jste pomocník VB? Jo. Já bych s vámi potřeboval pár slov. Tak teda ještě 2 bahna a 2 velký prcky. Na mě. Jsem major Zeman. Nechte tam. Nedělej ostudu. Co tu chceš? Podívat se znovu na případ Brunových. Pomůžeš mi aspoň ty? Nic nenalejvej. Tady je těch 10, pane. To je dobrý. Moment. Já se ještě vrátím. Počkej. Co je s tebou? No, čeho se bojíš? Nechci se dostat znovu do maléru. Loni v 68. mě tu vytloukli okna. Všude bylo vápnem napsáno, maštalis je fízl, povězte ho. Bůh ví, jak by to bylo se mnou dopadlo, kdyby nebyli přišli. Myslel jsem, že na vesnicích byl klid. Tohle? To je houby vesnice, to je periferka Prahy. Půl vsi tam jezdí dělat. No, mě sice v 68. okna nevytloukli, ale prostě mě vyhodili ze služby. Proč? Byl jsem šéfem pražské kriminálky. Já vím, a hned jsem tě poznal. A byl jsem zvědavý, co tu chceš. Ale na Brunovic případ zapomeň, to ti radím. Proč? Protože nic nenajdeš. Už to tu všechno prošťourali, všechny vyslechli a nic. Nikdo z vesnice ti nic víc nepoví, bojí se. A teď po tom článku v novinách se stáhnou ještě víc. Prosím tě, co pak jim někdo uvěří? Právě, že tady ne. Všichni víme, že starý Brune byl celý život zedník. Šofér u Jana Masaryka. Dítě je to blbost, ten neuměl vzít volant do ruky. Jenomže je to nová záhada. Šikovně vymýšlená. A jde z toho strach. A ty? Co já? Ty se taky bojíš? No, jestli se pořád budeme všichni takhle bát, tak tuhle republiku dohromady nikdy nedostaneme. Ten strach do nás zaroste. Hele, víš, co říká moje máma? Když se něčeho bojíš, tak jdi a sáhni si na to. A přestaneš se bát.
Co ode mne vlastně chceš? Abys nebyl... Aby si zase dělal svou funkci na téhle vsi. Aby si šel se mnou na místo činu a tam mi všechno ukázal. Řekl všechno, co víš. No, ale nebudu tě nutit, jestli se bojíš. Tak moc. Tak pojď. Jak to tenkrát bylo? Žena mě probudila ve 3 v noci, že u Brůnu hoří. Museli jsme násilně vyvrátit tamhle ty venkovní vrata, abychom se sem dostali. Jo. To už bylo horní patro v jednom plameni. Pak přijeli požárníci, chtěli brát vodu tady ze studně a tam najednou narazili na mrtvý tělo. Vytáhli jsme ho. Byl to starý Brůna s podřezanýma žílama. Celý zakrvácený. Bledej. Utopenej. Pak ten oheň požárníci uhasili a tamhle v horním vyhořelým pokoji jsme našli spálený tělo Brůnovi a hlavu měla rozťatou sekirou. V kránu pak Brůnovic strejda v jiný vesnici 3 kilometry odtud našel u vrátek svýho domu na zemi mladýho Brůnu, toho doktora. Byl taky pořezaný na krku a na rukou. Byl úplně mokrej, jak tal zubama a mluvil z cesty. Asi se zbláznil z té prožitý hrůzy. Děkuju. Ostatně hodně uznán z vyšetřovacího spisu. Ten mladý Brůna, tedy doktor filozofie Drahoslav Brůna, odborný asistent na univerzitě, ten je pořád ještě v Bohnicích. A když ho tam tenkrát po vraždě uklidnili, začal postupně vypovídat, že té noci pracoval ve svém pokoji. Asi v 11 hodin za ním přišel otec a požádal ho, aby navážil vodu z téhle studny. Když vytáhl okov a sehnul se, kdo si ho uchopil zezadu za vlasy. A čím si pálivým, asi břitovou, mu přejel po rukou a po krku a srazil ho do studny. Jakmile dopadl do vody, probudil se v něm pud sebezáchovy, chytal se kamenů po stěnách a snažil se vyšplhat nahoru. Když se mu konečně podařilo vylézt, viděl, že dům hoří. Byl tak šílený strachy, že se ten neznámý vrátí a pokusí se ho zabít znovu, že jako v horečce přeleze tuhle hradbu a běžel asi 3 kilometry a tam pak padl vysílením. Když teď tu hloubku vidím na vlastní oči. Co myslíš, je vůbec možný, aby někdo z té studně vylez? A ještě ke všemu zraněný, krvácející člověk? To nevím. Co chceš dělat? Zkusím to. Aspoň kousek. No tak pojď. Pomůžeš mi, ha? Neblázni, ty bys tam opravdu vlez? No tak. Zajišťuj mě. Tak pozor. Drž. Drž. Povoluj. Já se zepsu nohama a tak dávám. Tak, povol. Zvolna. Zvolna. Zvolna.
No, no vidíte, jde to. Člověče, a na stěnách je krev, jak tady někdo padal a krvácel, na ty stěny narážel. No, to je dobrý, to stačí. Dobrý, počkej, já. Tak, dobrý, a teď, no. Pomalu, pomalu. Dobrý. Ale... Vy jste tady něco uklízeli? No, ty stromy jsme odklidili. No. Bylo nám jich líto. Jinak to zůstalo všechno, jak to bylo tu noc. A kde je teda ten Bilík? Co s ním šel Bruna pro vodu? Kam zmizel? Hargot, vidíš, to mě nenapadlo. Aha. A ty, co byli přede mnou, asi taky ne. Prosím tě, čeho se ti Brunovic tak báli, že se tady tak zabarikádovali? Ty stromky jsou všecky pocekaný. Všim si z toho? Jo. To udělal taky ten vrah. Takový vandalství. Něco ti řeknu. Tohle to je stará sedlácká msta. Už po staletí. No, souhlasím. Ale na co všechno ten vrah musel stačit? Ale něco nehraje. Byl sám? A odkud to začneš rozplítat? Už víš. Ale nevím. Mám hlad. Jsem utáhnej. Jako kotě. Co myslíš? Udělá mi ta hospodská něco k jídlu? No, pozval bych tě k nám. Ale viděli nás spolu. A já... Já vím. S tím si nadělej starosti. Snad tě ta hospodská neotráví. Ježišmarja. Co je? Co? Vy, to jste vy. To jsem ráda, že jste živej. No. Že jste tu jako mrtvola. Zdálo se mi, že už se nikdy nevzbudíte. No, já jsem dělal dlouho do nocí, víte. Kránu jsem usnul, tak... No, nazdar. Co je to? Ale ne, to jsou jenom takový strach. Jo. Já vám aspoň otevřu okno. Léta tady nikdo nebydlel. Dobře, ale... Že jste si ho na noc neotevřel sám. Proč? Já měla o vás hrozný strach celou noc. Vyčítala jsem si, že jsem vás se vůbec vzala. Ani vás nevarovala. Před čím? Před ním. On tu dneska v noci zase byl. Obcházel. Kdo? On. Vrah. Vrah? Jak to? Nedělejte se, že nic nevíte. Celá vesnice už ví. Že jste sem bák. A že jste sem přijel kvůli tomu mordu. No, dobře. Kde obcházel? Tam dole. V té opuštěné Brunovic zahradě. A v domku. Prosím vás, jak to víte? A všichni to tu vědí a proto se tak bojí. Po setmění tu nikdo nevystrčí z chalupy ani nos. A vidělo někdo? To ne. Jenom někdy za noci je slyšet z toho vyhořelého domu. Šramota kroky. Ale nesmysl. Asi kočka nebo nějaký jiný zvíře. Ježek. No, ten prej dupe jako člověk. To ne, zvíře nechodí s baterkou. Někdy bejvá vidět i světlo. No a co by tam hledal? Vrahové se prej vracejí. Tej ráje svědomí. Znova a znova z toho děsu zahmazujou stopy. Ale... Nesmysl. No tak kdo to teda je? Mysleli jsme, že jste tu kvůli němu. Vy máte podezření na někoho ze vsi? Ne, to ne.
Ale víte, všeli, co se povídá. V hospodě a u holiče lidi všecko řeknou. Opravdu? No a co říkají? Brunovic měli tady ve vsi víc nepřátel než přátel. Například? Takovýho hrobaře. Jak se jmenuje? Lojza Koštýř, ten obrovský metrákový chlap, co jel včera s váma v autobusu. Ten? Ale celý autobus měl legraci, vypadal spíš jako dobračisko. No to teda je... Vlastně. No, co pak vlastně? No to vlastně byl. Kuře ti by neublížil. Když jeho máma, dokud žila, zarezávala slepici, utekl vždycky z domova, pak to maso lítosti nejet. Všecko hrozně dojme, hned má slzy ve očích. Říká se mu tady plakánek a proto se stal hrobníkem. No, oni jsou lidi rádi, když se jim má hrobník při pohřbu pláče. Jenomže udělal hroznou volovinu. Jakou? Najednou se zbláznil a vzal si mladou ženu. Manku. Takovou kočku toulavou odvedle ze vsi. Má tři děti a každý s jiným. Uvařit neumí, pořádně mu ani nevypere, nádoby musí mít sám. A ona jen sedí, hulí, nohu přes nohu, krátký sukně, ukazuje stehna, nestyda. No dobře, a co tam má s tou verzou společnýho? On na ní Koštýř strašně žárlí. Po vsi se začalo říkat, že ona se zčuchla s mladým Brunou, s tím doktorem. O, ale byl takový divnej. Už mu táhla Lita Kristová, ještě neměl holku. Tak prej mu starý přitáhli Manku, aby ho jako, no, zbavila ostychu. To se doneslo Koštýřovi. Ten letěl k Brunovým, tloukým do vrat jako šílený, chtěl, aby ho pustili dovnitř, ale oni ne. Oni se mu jenom vysmáli. Jo. A tehdy on na celou ves vykřičel, že je všecky zabije. Vy toho Koštýře nemáte moc ráda, víte, paní Hostinská. Byli tu i jiný. Pořádnější ženský, když už se chtěl nervo moci ženit. Kde je tady holič? Co mu chcete? Já? Co bych mu chtěl? O holice. Dobrý den. To jsou k nám hosti. Prosím, račte se posadit, pane komisař. Hned to bude. No, děkuji. Dělej. Klid, pane Hulík, klid. Při tomhle řemesle se nedá pospíchat, jde pře při něm, tak říkají, zdrží vražedný nástroj v ruce. A při práci musí být vždycky dobrá nálada. Jak vidíte zavračený holiče, tak mu nikdy nelezte pod ruku, to vždycky teče krev. Prosím, pane komisař, račte si posloužit, jo. A když holič náhodou pospíchá, tak to si rovnou volíte sanitku, že jo, pane komisaři? Tak co, už jste něco vypátral, pane komisář? Já byl celý rozčlený, když mi včera večer Hádek, teda jako předseda MNV, vykládal, že jste se přijel šťoura v tom případě Brunových. Ale on, Hádek, taky neměl moc velkou radu, že ne? No, zrovna moc nadšeně nevypadal. Jo, no, nedivte se mu. On s ním má jenom patálie. Už byl nejmíň 10krát u výslechu, sepisovali s ním protokoly, hlášení a teď, když už myslel, že bude mít konečně pokoj, vy začnete na novo, sakra, kdo to vydrže? My už jsme z toho všichni taky nervózní, že jo? Jak někde v autobusu nebo v hospodě řeknete, že jste hájický, tak všichni od vás odsednou, jako byste byl prašivej. Sakra, dávej pozor. Maler. Maler. A já vám to říkal, pane Hulík, jak přestane být s holičem, sranda teče krev. A když to zarazí kamenec. A nevím, jak se to mohlo stát? Ta břitva je úplně tupá, tu mám po dědečkovi. On byl taky holič? Ne, řezník, my se krve nebojíme. To... No, vidíte, pane, to je úplně dobrý, no, prosím. Bude líbo trošku kolínský, nebo? Ale ne. Jestli vám můžu radit, neplejte se mezi nás. Nechte ty nešťastný mrtvý konečně v klidu spát. Stejně je nevzkřísíte. Kdo to byl? Nějaký Hulík z vedlejší vsi. Bratr Anduli, tedy jako starý Brunový. Prosím, vemte židli. Prosím. On sem občas po ránu zajede se podívat na to spáleniště.
jestli tam nikdo nic nebere, jako to dnes už nebylo jedno, že jo? Prosím, tohle mám jenom pro novel kunčafty. Tak, ale to jsou oni, ten rod Hulichů. Anula byla zrovna taková, jenom ten majetek a pro kačku by si nechali vrtat koleno. Podívejte si, kolik mi nedal ani tu zér. Tak, co to bude, pane komisař? A napřed to holit. Prosím, a potom? No, potom poradit se s vámi. Se mnou? No, s vámi. Já si totiž myslím, že vy mi o lidech a o poměrech na vsi můžete říct víc než kdokoliv jiný. Máte přehled. No, vidíte lidi přímo pod kůži. Vidíte, tohle ty ostatní pánové od kriminálky nenapadlo. Prosím. Klidně se ptejte, já jsem vám k dispozici. A já budu klidně odpovídat. Se mnou rozhodně uděláte větší štěstí než třeba s tím maštalířem. Proč? Protože to jste si ve vsi moc neposloužil, když jste se s ním spojil. Tady ho totiž nikdo nemá rád. A všichni vědí, že nemá zájem na tom, aby se v případě Brunových objevila pravda. Jak to? Protože on se s rodinou Brunovic nenáviděl. Hrozně nenáviděl. A proč? Protože mladý Bruna způsobil, že mu tady loni rozmlátili všechny okna. A navíc, že o něm psali ty ošklivý věci po silnicích, po plotech a pozdích. Jaký věci? To bylo tak, on mladý Bruna totiž přines 2000 slov, jestli víte, o co běží, no. A přilepil je maštalířovi na vrata od garáže kanagónem, jo. A pak jsem pozval ty studenty z filozofické fakulty, jo. Každý mu dal do ruky štětku, kýbl s vápnem a ty to dorazili. A proč to udělal? Proč? Protože on maštalíř mu vyhrožoval, že ho prej dostane z té fakulty a vůbec, že ho dostane do basy. Za politiku z jara 68. A udělal to? Neudělal nic, ale za to oni mu udělali. Jednou večer si takhle na něj počkali a starý Bruna ho střískal holí do krve. To si nechal líbit? Ne, nenechal. Udal je. Druhý den potom mordu měl být soud. Udal je, rozumíte? No to se, milej zlatý, na vesnici nedělá. Byl přece v právu, to se měl nechat mlátit. Jak se to vezme? On totiž mladý Bruna nebyl zlej. On byl jen takový divnej. Narodil se jim pozdě, oba už měli přes 40, takže on byl v dětství takový střízlíček. Chrastítko, takový pavouček pobledlý. Ale chytrej byl, on se dobře učil, dotáhl to až na doktora. Jenomže s takovým učeným ptákem na vesnici, že jo? Tady jsou spíš zapotřebí šikovný ruce. Přitom o holku on nezavadil, taky která by se s takovým chcípáčkem zahodila. A to právě starý nejvíc trápilo. Oni se v klukovi viděli, oni celý život na ní shromažďovali majetek a najednou to vypadalo, že to nebudou mít ani komu předat, když on je takový ňouma na ženský. Jo. Pak se přeci jenom jedna našla. Koštýřka. Kdebák. Ale je vidět, že už se vyznáte. Objevila se totiž Maruška Benešová, ta, co dělá na poště. Ona má taky ráda knížky jako on, taky je taková vycmrdlá jako on, takže oni se k sobě docela hodili, že jo. Ona k ním začala docházet, on jí ty knížky půjčoval, prej jí dokonce učil, takže brzo to vypadalo, že je ruka v rukávě. A přitom on byl šťastný jak v opice. No vidíte. A proč se nevzali? No proč? Právě proto, že mu jí přebral ten dotyčnej Jouza Maštalíř. Rozumíte? Když měli veselku, tak pro rodinu Brunovic to byla úplná tragédie. Oni se od té doby zavřeli do toho svého baráku, do nějakého hradu, oni nevycházeli, oni s nikým nemluvili prostě. Rozumíte? No tak vidíte. To znamená, že jsem u mladý Bruna, podle vás, v 68. roce za tu holku mstil? Tak nějak. Nebo já bych to otočil, jo? Maštalíř mu přebral jedinou ženskou, která ho snad ještě mohla mít ráda. A jemu zůstala jenom ta samota, to zoufalství a ta práce na té fakultě. A teď mu ještě tu práci chtěli vzít. Takže co myslíte? Kdo komu vlastně způsobil větší křivdu? No, to je věc názoru. Ne, to je věc názoru. Ne, tak je to stejně zajímavý, že? Vy jste policajt, tedy ve vší počestnosti, jo? A já vám tady vykládám věci, které bych v životě nikdy nikomu jinému neřekl. Čím to je, prosím vás? No, to bude asi tím, že se vás na to nezeptali, ne? To je fakt. Oni ty pánové od té pražské kriminál.
O ty pražský kriminálky, jo? Oni se tvářili náramně důležitě, jo? Oni vyslejchali jenom přímý svědkové a předsedu, když to vy na to jdete, abych tak řekl přímo, od holiče. A to je ono, jo? A vy to jste takovej, rozumíte, takovej obyčejnej, já si troufám skoro říct, to je tupa. Skoro jako byste byl opravdu náš. Já jsem tak váš, že už začínám věřit těm vašim fantomům, protože tady někde v noci obcházejí. Ale to jsou babský povídačky, jo? To... Soudru, majore, to je dost, hledám tě po celý vesnici. Proč? Co se děje? Byl u mě hrobař Koštýř. Na hřbitově se stalo něco divného. Podívejte se na to. Postarej se, ať se nikdo neleze. Jo. Lidi, prosím vás, neblázněte, jděte domů! Jozo, pojď sem! Počkejte, zauhněte se, neplejte se tady. Jozo, hele, počkejte, já musím s komisařem mluvit. Proč? Já jsem jeho známý, já jsem ho holil. Tak se vrať do kvelbu, pokračuj a nezlob mě! Dobře, to si mu pamatovat. Prosím vás, lidi, co pak... Kdy jste přišel na to, že je hrobka otevřená? Hned ráno. Šel jsem kopat hrob. A nářadí mám tamhle v márnici. Někdo asi vypáčil dveře. Co jste udělal? Běžel jsem pro Manku. Jako pro svou ženu. Proč? Ten chlap mohl být ještě dole, chtěl jsem, aby hlídala. A sám jsem běžel k maštalířovi, aby zavolal bezpečnost. Tak co? Nic, byl to klid, ani živáčka. Dobrý den. Dobrý den. Tohle není zrovna příjemné místo pro ženskou. Nebála jste se? Mrtvejch se nebojím už dávno. A živejch teprv ne. Jste statečná. Člověk si zvykne, že jeme tady o samotě. A nelehký být statečná vedle takového chlapa, jenom se na něj podívejte. Lize by zmlátil každý, kdo by na mě sáhl. Ví to celý kraj a dá si pozor. No, dobře. To jsem rád, že jste si taky jistá. Ty dveře nikdo nepáčil, zámek je neporušený. Prostě ho někdo otevřel šperhákem nebo klíčem. A už ho asi znovu nestačil zamknout, když vás slyšel přicházet. Jo, jenom jestli není ještě tam. No, pochybuju. Ale pro jistotu se tam podíváme. Ty počkáš tady. Jak přišli Brunovic k téhle nobl hrobce? Bruna byl přece zedník. On ji vyženil se svou ženou. Aha. Patřila Hurichovic rodu. To byli nejbohatší hospodáři tady v kraji. Ona byla dost spustlá, ale... On si ji takhle opravil. Neblázněte! Snad nechcete jít dovnitř. Chceme. A ty půjdeš s námi. Deska byla řádně usazená? Byla. Tu už o pohřbu? No jo, já dělám svoji práci pořádně. No dobře. Víte, ono se těžko věří ve 20. století na přízraky a na vylupovače hrobu. Ale jak to vypadá, tak tady přece jenom někdo byl. Ten, co obchází po nocích po vsi, ten to mohl být. Možná.
rakve jsou pootevřený. Opravdu se dobýval k mrtvým. No, proč to se snad dovíme? Podíváme se dovnitř. Neblázni. Nebude to pěkný podívání. Je to už dost dlouho od pohřbu. No to už je náš úděl. Dívat se na mrtvý. Abychom našli pravdu pro živý. Pomozte mi odsunout to víko. A proč jsi mi nic neřekl o těch svých sporech a rvačce s Brunovýma? Myslel jsem, že to není důležitý a že je to má soukromá věc. Nic není soukromýho v tomhle těžkém mordu. Ty podezříváš i mě. Ale kdepak. Díval jsem se na tebe, když jsme byli tam, no, v té hrobce. Ty s tou vraždou nemáš nic společného. Ale všim se s rukou toho mrtvého Bruny? No, všiml. No ale co, proč? Proč? Ty řezy na zápěstí, on má rovný a hluboký. No to přeci není možný udělat někomu, kdo se brání ve rvačce. To máš pravdu. Ale co když ho vrah svázal? A nebo co když to byl někdo, koho Bruna dobře znal a nečekal od něho vůbec nic takového? To je výborný postřeh. No vidíš, učíš se. Ty jsi opravdu podal trestní oznámení na toho starého Brunu? Ale ne. To je blbost, tvej mysl. Proč tě přepadnul? Zbyl tě do krve. Ty taky věříš těm hájcem trbům? No tak... praštil mě jednou holí. Ale nemoc. Byl to starý člověk. Vzal jsem mu tu hůl, zlámal a zahodil. A řekl jsem mu, jděte domů, strejčku, a přestaňte dělat voloviny. Kdybych vás za tohle udal, tak vás zavřou. Tak to bylo. No a proč tě napad? Taky kvůli drbům. Namluvili mu, že chci dostat jeho syna z fakulty. A nechtěl jsi? Ne. A proč? No proč třeba za ty útoky na tebe loni v 68. A co pak já vím, že to byl opravdu on? A bez důkazu já nikomu nic neoplácím. Já se vůbec za tu dobu nechci nikomu mstít. A proč taky? Nemůže se mstít nemocnému, který v horečce vykřikoval a dělal nesmysly. Je třeba spíš hledat a trestat toho, kdo ho nakazil a kdo mu tu horečku způsobil. Ne. Já se nechci mstít. Mě jenom hrozně líto, že lidem zůstalo z té doby něco ošklivého v srdci. Že pořád ještě lžou, pomlouvají a vymýšlejí si nový. Vždyť v téhle vesnici mě měli všichni rádi. Věřili mi. Když spolu rozlouskneme tuhle tu vaši záhadu, tak ti zase uvěřím, vidíš. A my tu vraždu objasnit musíme, protože už je na čase rozplítat ty loňský motanice, ne? To je. Už moc dlouho straší ten mrtvej opuštěný dům naší vesnici. To jeho tajemství lidi děsí, ležím na duši, koukám. Člověče, je tam světlo. Někdo je na spáleništi. Nikdo tu není. Něco se ti jenom zdálo. No, už z toho mordu všichni blázníte. Máte moc velkou fantazii.
jste vy? O lidi. A ty jsi mi nevěřil. Máme ho. Koho máte? Tebe. Vrah. Toto meleš blázne. Puste mě. Nemáte právo. Mám. Vstaňte. Co jste tam dělal? Co je vám do toho? Tenhle dům souvisí s dvojnásobnou vraždou. A vy jste sem vtiknul v noci a neuposlechané vizi. Ruku. Je to majetek mý sestry. Můžu si tady dělat, co chci. Dobře, dobře. Tak nám teď tedy vysvětlíte, co jste tam dělal. Sedněte si. Tady se někdo hrabal. Všechno je zotvírané. No? No tak se vám na to povíte. Že je to majetek mý sestry. Teda naší rodiny, víte? Ano, ano. Tak jako rodinná hrobka. Tu jste taky prohledával? Co jste tam hledal? O co tady? Mluvte! Nebo vás dám zavést do Prahy, do vyšetřovací vazby, tam zběknete. Z jakýho titulu? Pro podezření z dvojnásobné vraždy. Co? Vy mě podezříváte z toho mordu? Vy taky věříte na ty povídačky, co táhnou vesnicí? No možná. Ale je vám jasný, ať jste vinen nebo ne, že jakmile vás jednou zavřem do basy, tak z vás to podezření tady nasi už nikdo nesmaže, co? Až do konce života o vás budou tvrdit, jo, to je ten, co byl podezřelý z vraždy. Hm? Je to tak? Co ode mě chcete? Abyste odpovídal na otázky a mluvil pravdu. Co jste hledal v hrobce a tady? Kde je tady nejbližší telefon? Zavolám pátračku. Ne. Tak co jste hledal? Zlato. Zlato? Jaký zlato? Brunovo. Za 300 tisíc podílů mý sestry. Jak k němu Bruna přišel? Koupil ho od jednoho zubaře, když myslel, že padne měna. A vy jste to zlato viděl? Jo. Tak proto jste teda po nocích brousil po vsi, prohledával zahradu, hrobku i spáleniště domu? Jo. Tak si myslím, že máme motiv vraždy. Ježíši Kriste, já je přece nezabil. Já chtěl vždycky jenom svoje. To zlato patří naší rodině. Je moje. No právě. O to zlato jde. Z vraždy vás ještě neviním. Vždyť si to Bruna zavinil všechno sám. Byl hladovej. Hladovej. Ten by nedal dobrovolně ani halíře svýho. Ten by raději chcíp, než by něco daroval. Vždyť i tu zahradu zničil, aby po něm nic nezůstalo. Jděte domů. Děkuji. Zatím. Ale sem už nikdy nevkročíte. Ne, rozumíte? Ne, tak běžte, běžte. Proč jsi ho pustil? No, protože mě teď zajímá někdo jiný. Třeba mu ten šok pomůže. Prožije znovu chvíli, která způsobila jeho depresi. Co tomu říkáte? Bude si jí muset připomenout. Znovu si ji přehraje. Tedy jakási forma psychodramatu. To je zajímavé. Nejen zajímavé. Znám takové případy z policejní praxe. Viď, Honzo? Jo, někdy to vyjde. Ale taky nám to už mockrát nevyšlo, kamaráde. V tom případě použijte amitriptylin. Připravím vám sebou injekci. Máte zajímavé působiště, soudru primáři. Potřebujete k němu zřejmě spoustu personálu, že? To není personál, ale nemocní. I ten váš je mezi nimi.
Dovolte, abych vás představil. Major Zeman, doktor Bruna. Dobrý den. Jestli vám tu maštalíř vadí, pane doktore, tak může odejít. Ne, ať zůstane. Já jsem s ním chtěl stejně jednou mluvit. Ty věci proti tobě loni, Josefe, jsem nezpůsobil já. Já jsem tě taky nikdy z ničeho nevinil, drahuši. A je škoda, že si to můžem říct až teď. Děkuju ti. A kdo je tedy způsobil, pane doktore? Studenti od nás z fakulty. Co jsem je tu měl loni pár dní o prázdninách. Ale ti chlapci přece maštalíře neznali. Nevěděli, jakou má na vsi funkci, na co dělá. Někdo je musel poštvat. Kdo? Vy? Ne. Váš otec? Pro živýho boha ne. No tak kdo? No, svěřte se mi. Můj strýc Hurich. Jezdil k nám pravidelně, mluvil s nimi. Ale nezlobte se na něho. Je proti vám zatrpklý. Možná právem. V 50. letech přišel o všecko. Ale proč? Řekni proč? Schovával obilí. Poškozoval hospodářství. A nakonec nenávistí i zapálil. To jsou jen starý pomluvy, Josefe. Nikdo mu to přece nedokázal. Vždyť mu i pojistku proplatili. Celých 300 tisíc. 300 tisíc? Léta už dělá v družstevní truhlárně. Živí se poctivě. Proč ho znova obvinuješ? Jak je vám, pane doktore? Nechtěl byste injekci pro uklidnění? Ne. Není třeba. Takhle ne, mládenci. Klidněji, všecko klidněji. A rychle k věci, nebo se nám složí. Už to, že jsme ho přivedli po dvou měsících znovu sem, je pro něj děsná psychická zátěž. No dobře. Nebudeme vás dlouho trápit, pane doktore. Chceme se vás jenom zeptat na několik detailů. Jste schopen odpovědět? Tak tedy, můžete nám ještě jednou povědět, jak to všechno bylo? Asi v 10:30 večer přišel za mnou otec do mého pokoje. Požádal mě, abych matce přinesl vodu ze studny na druhý den. Vzal jsem tedy kbelík pod schody. Můžete mi to ukázat názorně? Ten kbelík byl na svém místě. Jako obvykle. Navážil jsem vodu. Když jsem se pak nahnul ke studni, abych vodu přelil... Okamžik, tak... pane doktore. Ten kbelík, se kterým jste šel údajně pro vodu, se našel tady pod schody.
Tam, kde jste ho vzal teď. Jak se sem asi dostal? Třeba ho sem někdo uklidil. Později. Marné. Je přece celý ohořelý. No, podívejte se. To znamená, že už musel být v domě při požáru, ne? Pojďte se mnou ven. Ještě vám něco ukážu, to je taky zajímavý. Ty podřezaný stromky. Všiml jste si? Podívejte se. Ten vrah byl asi šílený, mstil se i stromům. To ale nemá logiku, pane doktore. No, vy jako filozof přece musíte mít pro logiku smysl, ne? Nerozumím vám. Podívejte se. Když se chceš pomstit živým, podřežeš jim stromy. Ale když podřežeš lidi, podřezávat stromy je už zbytečný. Ne? Nemám pravdu. Kdo tedy podřezal ty stromy, pane doktore? No, to bych od vás rád slyšel. Kdo podřezal ty stromy? Já. To tedy znamená, že jste ji vraždil? Ne. Kdo tedy vraždil? Váš strýc? Dejte mi tu, nechci. Prosím vás. Prosím vás. Chcete, abychom skončili výslech, pane doktore? Jestli se necítíte dobře, odvezem vás okamžitě zpátky do ústavu. Ne. Musím se toho už zbavit. Povím vám pravdu. Ano, to je správné rozhodnutí. I o těch 300 tisících, které proměnil loni váš otec za zlato. Vy to víte, že otec nakoupil zlato. A kam ho schoval? Tam. Do studny. No tak, jak to bylo doopravdy? Pojďte. Vysvětlete nám to. Strýc si schoval těch 300 tisíc u mé matky, protože se bál, že mu je vezmou. Ale táta mu je nechtěl vrátit. Říkal, že je to maminčin zákonitý podíl ze statku. Její věno. Každou neděli se o ty peníze hádali. Sedni si. Ne, počkej, sedni. Počkej, já sám. Strýc přijížděl vždy v poledne. Zůstal na oběd. Aby z těch peněz aspoň něco ujedl, jak říkal. A přitom se nám posmíval. Byli jsme z toho všichni nemocní. Zvlášť táta. Vyvinul se u něho takový divný stihomam. Chorobný strach, že o ty peníze přijde. Pořád měnil jejich úkryt. Zvyšoval zeď kolem zahrady. Přidělával na dveře nové zámky. A pak přišla ta věc tady s Josefem. A lidi začali říkat, že nás Josef udal. A že bude soud. Tu únorovou neděli byl u nás strýc Hurich zas. Strašně se s tátou hádali až do večera. Strýc zlomyslně tátovi prorokoval, že ten soud prohraje a přijde o všecko. I o ty peníze, co se o ně léta přeli. Když už byla skoro noc, odešel. A my jsme zůstali sami. Matka byla z toho všeho tak unavená, že mi dala večeři a šla spát.
Zůstal jsem v kuchyni s otcem sám. Pokoušel jsem se něco dělat, ale nemohl jsem se stejně soustředit. Otce jsem si nevšímal, jen vím, že byl divně tichý, zadumčivý, uzavřený do sebe. Takový býval v pohádkách se strýcem každou neděli. Vlastně jsem tedy ani nepostřehl, kdy odešel. Ztratil se někde v domě a po chvíli jsem slyšel výkřik. Byla to matka. Myslel jsem napřed, že křičí ze spaní. Bylo zase ticho. Ale pak se ten výkřik ozval po druhé. Běžel jsem do ložnice rodičů. Spatřil jsem tam obraz jako z apokalypsy. Maminka ležela přes postel. Měla rozbitou hlavu. Chroptěla. Nad ní stál otec se sekerou v ruce. Divně se kýval. Zdálo se mi dokonce, že se usmívá. Byl jsem ohromen. Klekl jsem k matčině posteli. Maminko, prosím tě, řekni ještě něco. Maminko. Marně. A tehdy mi otec najednou řekl, musel jsem to udělat. Nebudem už v tomhle zlým světě žít. Ani ty nebudeš žít, neboj se. Nenechám tě tu. Teď jdi a znič stromky, nic živýho tu po nás nesmí zůstat. Jdi. A já poslechl. Vůbec jsem o ničem neuvažoval. Nebyl jsem schopen myšlenky, jako ve snu jsem vyšel. V zahradě mě brzo opustili síly. A tu ke mně přišel otec a řekl, vidím, že už nemůžeš. Nebudu tě dál trápit, dodělám to sám. Pojď, skončíme to. A ty si odpočineš. Oba si odpočinem, bude nám dobře, jako mamince, pojď. Pojď. Několikrát se mě ptal, zda mám odvahu vzít si život sám. Mně se už žít nechtělo po tom, co jsem viděl, ale odvahu jsem nenašel. Až mi podal zahradnický nůž. A najednou se ve mně všechno zlomilo, když jsem se díval do té strašné hloubky a našíleného otce. Řízl jsem se do obou zápěstí a do krku, ale nemoc. Dřív, než jsem mohl pocítit bolest, ztratil jsem vědomí, jen na okamžik. Náhle jsem padal do vlhké tmy a... Chlad vody mě na dobro vzpamatoval. Vzbudil mě z toho strašlivého snu. Probudil ve mně pud života. Chtělo se mi najednou hrozně žít a tak jsem se začal sunout centimetr po centimetru vzhůru. Zdálo se mi, že to trvá věčnost. Když už mi svítala naděje, byl to otec. Vynořil se vedle mě z vody. Bylo to děsné. Sevřel mi ruce kolem krku a táhl mě sebou dolů pod hladinu. Prál jsem se s ním jako šílený. Nakonec jsem se ho zbavil. Skončil život mého otce.
se dostal z mrtvé zahrady. Přelezl jsem zeď, to si pamatuju. A šel. Nevím, jak dlouho. A utíkal jsem. Abych v sobě co nejvíce smazal. Obraz té děsivé noci. Proč jste potom vypovídal nepravdu? Proč jste si vymyslel toho neznámého vraha? Strýc, ke kterému jsem té strašné noci běžel. To na mě chtěl. A mě samotnému se najednou zdálo, že mu nemůžu říct pravdu ve jménu těch mrtvých. Lidé jim nerozuměli. A třeba by se jim posmívali. Cítil jsem, že nesmím jejich památku pošpinit. Rozuměl jste mi. Vím, že si za to zasloužím trest. Potrestejte mě. Prosím vás o to. Potrestejte mě. Za co? Člověče nešťastná. Vždyť už vás osud potrestal dost. Prosím tě, odvez ho zpátky do ústavu. Pane komisaři, domů, tak brzo, to je škoda. Co se dá dělat? Ještě vám dlužím, jak se vám tenkrát utek spod břitvy, co? Nevyloučeno, to byste mě urazil, pane komisař. Naopak, my jsme dlužní vám, pro nás jste udělal víc, než si myslíte. Kdybychom se mohli revanžovat, přijďte v létě, tady je krásně. Jouzo. Jo, docela fajn. Dělej, Honzo, ať ti to neujede. Pane komisař, přijedete, tak můžete být u mě nebo kdekoliv, tady máte všude otevřené dveře. Přijedete. Určitě. Budu se těšit, budu se moc těšit, pane. Fajnovej chlap, fajnovej chlap. To by byla pomocná stráž VB. Dobrý den, pane majore. Dobrý den. Shledanou. Všiml jsi? Celá vesnice tě přijmula za svýho. Jo. Ale tebe snad taky, ne? Jo, kamaráde. Dá nám to ještě asi dost práce, než uklidíme ten svinčík. Je. Po těch loňských nesmyslech a zmatcích. No, ale snad to dokážeme, ne? No, Josef, díky za tvou pomoc. Já ti taky děkuju. Konec loučení. Startujeme. Nastupovat. Tak. Buď zdrav. Buď zdrav. Kam to bude, pane majore? Domů do Prahy. Znovu do těch nerváků. A přímo? Bez přestupování. A přímo. Honzo, co ty tady? Po takový době, člověče, ty ještě žiješ? A, takže ty už to taky víš. Co? No, že prý zase dá UV nějaký velký točo, Dubček připadl. Nic nevím. Měl jsem nějakou práci. Tohle přijde založit. Závěr jsem tam napsal. Co to je? Ta studna. Neplázni. Ty jsi to vážně rozlousk? A pachatel? Není. Je jen velká lidská samota. Nemožnost. V
čas najít cestu k lidem. Jestli tady máš něco svýho, tak si to odnes. O tom. Samozřejmě. Já jsem ti přece, Honzo, říkal, když tě vyhazovali, pamatuješ se, že jakmile se vrátíš, bez řeči vstanu a uvolním ti tvoji židli. Budeš muset. Jsem znovu jmenován náčelníkem, přečti si to. Zajdi na kádrovku, chtějí s tebou mluvit. Odpusť, Honzo, jestli můžeš. We'll be right back.